Maják asi, že? Vem dej to dítě. Děkujem. Ale jak to vám pozdravovat. Jak máte hodně štěstí. A potom se co se tady stalo. Cílí jste vztahu. A chcete se dostat do svého domečku, který jste si postavili. Takže... Teďka se musím opustit. Pantonáky strany všechno čisté. Všechno je, ale všechno. Spadl vám do cesty kladák, kterou musíte přerezat. Dále, hranicový most se propad, takže musí uřezat hranici. Přerez nevěstu přes Zlatou hráz. A domeček, který vám bude hořet, tak se ho musíte uhasit. Tak dělejte tak, abyste to stihli. Oba jste členové zasahové jednotky. No, ono nemá boty. Tak jim bude mu na ty udržosti reaktor. Takže jdeme na to. No Peťo, ale trochu pohybu, když je hoří barák. Pomož mu, obleče ho. Nemože. Já se připravím, že to nevycinou, že? Tomu nachystá na ty. Na helmu se zapomněli. Stopoval to někdo, prosím vás. Tak, tady dostali, takže můžeme stavit znovu.